Tak vážené dámy, vážení pánové, přeji vám krásný den. Já se jmenuji Martin Prudek a jsem také z Turist týmu. V rámci něhož se zabývám sběrem dat a dynamickým firewallem. A přesně o tomhle tématu bych tady dnes rád povídal a řekl vám něco o našem novém systému sběru dat. Vy si možná říkáte, proč se v tom pořád šťouráme, když starý systém vlastně pořád funguje, běží, data se vesele sbírají, dynamický firewall funguje, aktualizovaný greylist si můžete každý den stáhnout z našeho webu, tak v čem je tedy ten problém? Ve skutečnosti je to tak, že problémů je více, já už tedy nebudu teď dále předbíhat a podíváme se, co nás dneska čeká. V úvodu se podíváme na takové malé historické okénko. Ukážeme si, že systém sběru dat byl s námi a studiem vlastně od samého začátku. Podíváme se na starý systém a v čem byly teda hlavně jeho nevýhody. Dále bude poněkud veselější pasáž, koukneme se na systém nový, řekneme si, jak jsme ho s kolegy navrhovali, k čemu jsme nakonec dospěli, jaký momentálně stav vývoje a jak jsme daleko s nasazením. Pokud nám zbyde čas, tak dokonce nakonec máme přistanu takovou malou novinku, kterou bychom si ukázali. Tak, rovnou do historie, já to vezmu relativně rychle. Routery Turist vznikly v rámci projektu, výzkumného projektu sondy do českého internetu. Sběr dat byl jejich nedílnou součástí, byla to vlastně povinná komponenta, pokud jste si chtěli takový router pořídit a provozovat ho. Nicméně to se také odrazilo na systému sběru dat, protože ten systém byl psán přesně na požadavky takové, jaké tenkrát byly, to znamená omezen počet routerů s tím, že výstupy byly takové, jako je známe dnes. Byl to už tenkrát nějaký greylist, dynamický firewall, dynamický firewall, statistiky, bylo to v podstatě jako dnes. Starý systém se jmenoval uCollect, někdy taky vyslováno microCollect. Zřešení psané, to už jsem říkal, byly tam ale další problémy. Hlavním problémem bylo, že tenkrát jsme vlastně ještě nevěděli, co od toho systému všechno chceme. To znamená, protokol byl poměrně dost komplikovaný, byl velmi naddimenzovaný, co se týká funkcionality. Přičemž značnou část této funkcionality jsme vlastně ani nikdy nevyužili. Bylo to klient-server řešení. To znamená, jak ta funkcionalita, tak tohleto řešení omezovalo to škálovatelnost. V klientovi byl v podstatě zahardkóděný jednoinstanční server a nedílným tedy problémem, který nás koncem nebo teď stále ještě v konci jeho životnosti provází, je velmi stresovaná databáze. O tom si ještě určitě řeknu něco později. Teď je něco málo ke schémátku. Na schémátku je vidět, že databáze je vlastně takovým srdcem a půlkem mozku našeho systému, který teda postupně odumírá. Nahoře, když to vezmu ze zhora, je tam vidět klient starého systému, který se připojuje právě na server. Všechny operace s databází probíhají směrem od klienta právě přes tento server. Jsou to víceméně příkazy typu insert. Na pravé straně pak tam vidíte nějaké obohacení o dalších dat. Je to například, jsou to data z GeoIP databáze, číslo autonomního systému. Ten naopak nad touhletou sužovanou databází provádějí updaty, které velmi trápí. A nalevo už jsou zase selekty, jsou tam exporty, jsou tam naše analýzy a případně potom nějaké výstupy do dalších služeb. Z toho vyplývá, už jsem to naznačil, jsou tam dvě hlavní úzká hrdla systému. Je to klientský protokol, který je zbytečně složitý. My jsme si mezi tím uvědomili, že plnou funkcionalit nepotřebujeme. Je, jak už jsem také řekl, vázaný na instanční server. Přičemž jeho přepis je v podstatě nereálný. Kdybychom chtěli tento protokol přepsat tak, jak by se nám líbil dneska, tak by z něj, dá se říct, v podstatě nic nezbylo. Druhé úzké hrdlo, centrální databáze, je určitě za hranicí životnosti. Ta kombinace všech těch příkazů, které na ní běží, už to přestává dávat smysl, není možné z kapacitního hlediska přidávat další analýzy, další klienty. My jsme ještě jakž tak zvládli na příchod routeru Turist Omnia, ale když se na horizontu objevili routery Turist Mox, věděli jsme, že budeme muset udělat něco nového. A sem jsme vlastně dospěli. Sentinel, nový systém, je to plný název, tedy Turist Sentinel, protože samotný název Sentinel není úplně unikátní ve světě softwaru ani nikde za jeho hranicemi. A měli jsme jedno základní motto, připravit se na cokoliv. A nemysleli jsme to ani z hlediska funkcionality, u které jsme přesně věděli, co už vlastně chceme. Věděli jsme, že není potřeba
vlastně myslet a zase až tak moc dopředu. Věděli jsme, že teď už víceméně víme, co od systému chceme, ale jde o počet klientů, protože nikdo neví, kolik milionů MOXů se zase se samozřejmě prodá, to znamená, musíme být připraveni. A co jsme určitě chtěli, tedy na toto navazuje, škálovatelnost. Pokud nám přesně stačí ten instance systému, nasadíme si nové, pokud nám přestane stačit železo, přidáme si další servery. Vše maximálně zjednodušit. Určitě jsme v tomhle tom udělali hodně, zahodili jsme zmíněné nepoužívané funkce, proudové zpracování dat. My jsme z té naší služované databáze získali takové trochu trauma, to znamená, že teď už se snažíme na ní sahat, co je možné nejméně, a řeknu, jak řeknu dál, používání v tuhle chvíli spíš na archivační účely. No a souvisí to s tím, se vším tím zjednodušováním. Chceme více hlubých krabiček, myslíme si, je to takové, v tomhle tom používáme takový Unixový přístup, máme radši více opravdu hloupých krabiček, než nějakou jednu velkou superchytrou, což je původní systém. S těmi požadavky, tak jak jsem je teď řekl, dospěli jsme, a musím říct, že v hlavní zásluhu na to měl dnes už bývalý kolega Robin Obůrka, dospěli jsme k takové mikroservis architektuře, která se skládá z několika pipeline, kdy každá pipeline se skládá z krabiček a každá z pipeline se stará o jeden druh dat, která sbíráme. Ta pipeline má několik každá z těch pipeline má několik základních úloh. Je to příjem a nějaká základní validace, obohacení právě o zmíněnou GeoIP databázi, číslo autonomního systému a jsou to analýzy. Tento systém nám vlastně umožňuje velmi jednoduchou škálovatelnost ve chvíli, kdy nějaká pipeline nám přestává stíhat, je moc zatížená, my ji můžeme velmi jednoduše zduplikovat. Výstupy v reálném čase, místo toho, aby jsme dělali nějaké dávkové zpracování dat na databází, tak jak tomu bylo doposud, my přidáme krabičku s analýzou a data nám vypadávají v podstatě v řádu milisekund a v případě dynamického firewallu my jsme schopni řádu dalších milisekund, možná méně, posílat do klientských zařízení. Jak jsem už zmínil, databázy jsme si zachovali, ale s tím naším traumatem my se snažíme používat co nejméně. Opravdu je to jenom pro archivaci a případně nějaké dlouhodobější statistiky. Nyní jsme tady měli již poměrně jasný obrázek o tom, co chceme, a zbývalo vybrat technologie, které k tomu použijeme. My jsme si pro propojení těch krabiček, tak jak je vidíte na slajdu, vybrali protokol ZeroMQ. Dělali jsme nad tím nějakou obsáhlejší studii, líbilo se nám, že je brokerless. Samotní autoři o něm říkají, že je to něco jako TCP na steroidech. Má několik komunikačních patternů, které můžeme, my je teda nepoužíváme všechny tak, jak systém, jak protokol je poskytuje, ale například používáme u nás publish, subscribe, push, pull, request, reply. A právě ten push-pull používáme pro naše pipeliny, kdy on nám dává prakticky zdarma škálovatelnost, zdarma load balancing, protože my ve chvíli, kdy vezmeme jednu krabičku, která dělá ten pullovací konec, můžeme ji libovolně duplikovat, přičemž data z té pushovací krabičky se rovnoměrně rozkládají na všechny použité. Stejně tak tyhle ty krabičky potom spojíme a krabička následující si na téhleté vlastně spojené trubce dělá jakýsi fair queuing, nějaké velmi tedy přesně to, co jsme chtěli. Nicméně ZeroMQ se ukázala pro některé aplikace jako naprosto nevhodná. Je to zvláště pro uzly, které jsou mimo dosah naší infrastruktury a je to z důvodu poněkud komplikovanějšího zabezpečení. Funguje to totiž tak, že není možné takovéto jednostranné zabezpečení, jako známe například u HTTP SSL, zde je vždy potřeba, aby i klient si vytvořil svůj certifikát a co hůře je potřeba, aby samozřejmě dal o něm serveru vědět nějakou bezpečnou cestou. To znamená, že z toho plyne ještě další taková nevýhoda, která plyne s tím, jak autoři ZeroMQ pojali, vlastně pokusili se co nejvíc abstrahovat uživatele od jakékoliv sítě, to znamená, že pokud se síť rozpadne, ZeroMQ o tom nedá nikomu vědět, ale zprávy, které ona si bufruje, se pokusí na přeposlat při první příležitosti, kdy síť se zase dá dohromady. Což funguje sice krásně, pokud jen na chvíli vytáhnete kabel ze switche, nicméně už to funguje poněkud hůře, pokud se vám rozbije certifikát a vy se o tom tímhle způsobem nikdy nedozvíte. To je potom poměrně obtížné takový rozbitý certifikát opravit někde na vzdáleném routeru. To znamená, my jsme si
přímo z tohoto důvodu museli napsat svůj vlastní monitorovací systém, který se kouká na všechny krabičky posílají nějaký heartbeat, my se potom koukáme na to, co z toho vypadává a jsme schopni opravit případné potíže. Z těchto těch i z dalších důvodů, tak jsme se rozhodli pro komunikaci mezi naší infrastrukturou a klientskými zařízeními použít protokol jiný. Vybrali jsme MQTT jako takový standard ve světě IoT. Používáme v tuto chvíli velmi jednoduchý broker C-čkový Moskit, který nám momentálně sedí jenom na jedné instanci. My samozřejmě jsme si vědomi tohoto omezení, nicméně v rámci nějakého našeho širšího průzkumu na začátku tohoto projektu jsme si samozřejmě našli, že existují technologie, které potom velmi jednoduše budeme moct zamoskit a nahradit, které podporují nějaký další clustering a load balancing. Používáme protokol Publish Subscribe, používáme klientské certifikáty, samozřejmostí je šifrování. My ty klientské certifikáty, dneska je to moderní, my jsme si na to postavili naší vlastní certifikační autoritu. O té si ještě ukážeme něco na dalším slajdu. Prozatím máme jenom jeden uzel toho Moskita, to už jsem také říkal. Teď tedy k analýzám. Asi bychom se neměli stydět za to si říct, že momentálně máme jenom jednu analýzu, je to ten náš dynamický firewall. Snažíme se do něj sbírat data z mnoha různých zdrojů. Momentálně používáme již zmíněné honeypoty, dále naše vlastní minipoty z routerů a ve fázi momentálně finishe jsou HTTP minipoty a logy z firewallu, z IP tables. My v rámci dynamického firewallu potom přiřazujeme score jednotlivým útočícím IP adresám. Je to velmi jednoduché, při překonání nějakého score, tak my tu IP adresu potom přidáme do blacklistu a během několika milisekund může být na routeru. Všechno je to real time, už jsem to ukazoval v těch pipelinách. A tady teda celkový obrázek, já doufám, že na něm je něco vidět, protože je to to, co jsem tady chtěl v podstatě dneska hlavně ukázat. Na levé straně nějaký ten náš ukázkový router, přičemž na portu 23 tady, jak kolega nám říká, čuchá ten náš telnetí minipod. Dále je na něm na routeru interface pro komunikaci s naší infrastrukturou. První z jeho částí je komponenta CertGen, která se stará o vygenerování a nejprve teda vygenerování požadavku, poté o přijetí certifikátu na sériově číslo routeru. Ona vlastně v první fázi se zeptá naší komponenty CertAPI už na serverové straně, zda má certifikát pro daný certificate signing request ve své cache. Pokud v cache není, tak CertAPI vygeneruje nějaké nonce, které pošle CertGenu. My tady využíváme toho, že v naší databázi máme uložené veřejné části klíčů, které jsou vypáleny v kryptočipech na našich routerech. To znamená, CertGen nonce podepíše, pošle zpátky, CertAPI uloží do naší cache Redisi, z ní si to vyzvedne certifikační autorita a pomocí komponenty checker se tedy zeptá, ta si vytáhne veřejný klíč databáze, zeptá se, jestli výpočet sedí tak, jak ho poslal router. V případě, že všechno dopadlo dobře, tak se ještě certifikační autorita jednou koukne do databáze, jestli už tam ten certifikát nemáme. V případě, že nemáme, vygeneruje ho, v obou případech uloží do Redise, ze kterého si ho v příštím kole vytáhne CertAPI a pošle do klienta. Jakmile router dostane certifikát, tak už může začít fungovat proxy, což je taková naše základní komponenta, bez která přeposílá všechny data z našich sond, momentálně z toho minipotu. Proxy už se pomocí MQTT připojí k našemu Moskitovi. Ten se dále připojí už k naší pipeline, kde jako první čeká komponenta Smash. Když už jsme u těch našich vtipných názvů a zvířátek, Smash je to proto, protože z Moskita udělá zero MQ, čili nulu. Dále to pošle do nějaké kontroly dat a obohatí naše data o nějaké další zdroje. Právě používáme autonomního systému KYP databáze, aby jsme potom k našim útočníkům mohli přiřazovat vlaječky a podobně. A následně
pokračujeme komponent OT, možná název znáte z Linux, z Unixových systémů. Je to v podstatě takové rozdvojení proudu dat, kdy na jednom konci je dumper a archivace, na druhém konci je potom například ten dynamický firewall, kdy komponenta scoreboard, když přejdeme informaci o nějaké útočící IP adrese, uloží si ji do Redisu, případně inkrementuje jí score v Redisu a pokud je překročen limit, tak rules collector vyšle informaci o tom, že jsme přidali IP adresu do blacklistu a z našeho publisheru už si slízne právě klient. V opačném případě, pokud je IP adresa v naší cache už dlouho a nebyl objeven nebo nezaznamenali jsme žádný další zlý čin, který by spáchala, tak komponenta Event Listener, která poslouchá na vypršení timeout, Redisích timeoutů, ji zase pošle stejným způsobem do rules collectoru a my naší komponentu z blacklistu odstraníme. Dvě komponenty jsem tady zobrazil zeleně. Jsou to komponenty, které jsme buď v krátké době ukončili, nebo jsme čekali, že ukončíme jejich vývoj a nasadíme je. První z nich je Graylist. Funguje vlastně jako snapshotter naší Redisí cache s blacklistovanými adresami. Momentálně čekáme, že bude nasazen během několika dní, možná několika málo týdnů. Ale co jsme dokončili velmi nedávno, je komponenta Sentinel View, která je teda tou zmiňovanou novinkou a kterou můžu ukázat. Je to takový interface toho, co nám vlastně do Sentinelu chodí, kdy na hlavní straně jsou vidět nějaké agregované vlastně pokusy o útok za den. Jsou tam nejzlejší země, nějaké kombinace nejpoužívanějších hesel do toho při pokusu rozbít ten náš telnetí minipod. Dále je možné se kouknout podrobněji na jednotlivé útočníky. Je tady rozdělení zase podle zemí a dnu. Vidíme, že tady asi, tuším, že to byla Čína, nám tady dělá něco nehezkého. A je možné si rozkliknout konkrétní IP adresu, to znamená, pokud se tam někdy objevíte vy, můžete se podívat, co jste teda vlastně špatného kdy dělali a nějak na to optimálně zareagovat. Zatím toho tady nevidíme mnoho, budeme určitě další panely ještě přidávat. Taková docela užitečná věc jsou tady nejčastěji používaná hesla, to znamená, jestli jste si někdy třeba doma v poslední době nastavili Wi-Fi, asi není špatné se podívat, jestli vaše heslo náhodou není tady mezi prvními 30. To by tady pro dnešek bylo ode mě všechno a já vás poprosím o dotazy. My tady máme jeden dotaz na slajdu, takže poprosím o zodpovězení. Nebo... Máte nějak řešeno disablování routerů, takzvaných, pardon, asi jsem to... Takzvaných zneplatnění certifikátů, přijde mi to obtížnější vzhledem k vozovkách vypálení do routerů. My ty certifikát vydáváme na 3 měsíce, to znamená momentálně revokaci neřešíme, ale řešíme stav, kdy se někdo rozhodne svůj router prodat, tak aby případně potom se nekoukal buď původní majitel nebo nový majitel na nějaká cizí data. My při změně majitele tak jsme schopni na tom, respektive nový majitel si vygeneruje něco, čemu my říkáme device token, podle kterého se budou identifikovaná data spojená s tím konkrétním routerem. Jinak pokud je o revokaci certifikátu, tak momentálně ji neřešíme právě kvůli těm 3 měsícům. No. Říkáme tomu něco jako cool down pro změnu majitele. Tak, než nám to zmizí z toho slajda, tak poprosím vás, jestli máte dotaz. Tak, jestli není ani na slajdu, skutečně, tak díky ještě jednou a poprosím z pány z Dragon Internet.